já taky tvrdím, ale když to třeba Bělorusové, já tak už nějaký kůmě nevzal. Takovýhle pohádka první musela prostě nějaký. A ne takový. Teď je jim tady do oblasti. Zdravím, ale jsme tady. Zdravím, ale jsme tady. Zdravím, ale jsme tady. Teď je jim tady do oblasti. Zdravím, ale jsme tady. Zdravím, ale jsme tady.